věděli, co nemáte dělat. Uvidím, já jedu, jako já tady na tebe, co? To, že vás tam stojí 30, že to je a se budete pravý. Takže to, co nám předvedl Ondřej, je to u nikoho z vás nebudeme trpět a nechceme vidět. U kázněně se řadíme při vleku. U vleku se jsem říkal, my si přebíhaj, my normálně se budeme stavit do formy, že jo? Takže takto ne, řadíme se za posledního v řadě a čekáme, že nás přijde řada. Nepředbíháme, nevyhledáváme známý nám nedrží místo. Pokud nám obsluha vleku dá nějaký pokyn, tak my ten pokyn budeme respektovat a vykonáme to, co nám obsluha vleku chce říct. Tak. Na konci vleku zanobky nesmíme předčasně vyskakovat, pomu nebo kotvu před koncem jízdy. A tak ještě pouštíme, protože pak já udělám. Takže vyskakujeme z vleku v místech k tomu určený. Při jízdě na lanovce na vleku se nehoupáme, nejezdíme ze strany na stranu. Držíme si svou stopu, Ondřej. A to je tak všechno k bezpečnosti při chování na lanovce a vleku.